you want to. Ahoj, já vás zdravím u dnešní epizody na hru Watch Dogs 2. A dneska... Minuta ticha. Ne, dneska... jsem ani nevím ani, co bychom mohli udělat. Mohli bychom se možná vrhnout na tu hlavní operaci. Dalekohled, setkejte se se Sitarou a ostatními v Doupěti. Asi v minulé epizodě jsme dokončili to Home Sweet Home. Že jo, jsme to dokončili, jo. Nikdy nenudí, je na čas s ním setkat v jeho garáži, jo, to je to, a tady je... Hej, ne, už zase, ale do prdele. Ale kurva, tak to nám to počít, ty vole, já už... No jo, dobrý. Tak já už jsem to tak dlouho nehrál, ten Watch Dogs docela, že už si ani nepamatuju, do prdele, mě to ani nenechá se uvítat se svými těmi a ani začít epizodu pořádně, už mě to tady... Počkej, aha jo, tyvo, on zase bude někde zašitý jak... Kde jsi zmetku jeden, nikdo hackovat nebude. Ty vole, zase bude někde, bez tak tam bude sedět na lavice ten ze strany Parchant, anebo tady v autě. Už ho vidím, zmetka. Ukaž. Je to on? Je to on! Píča jedna. Zdrhej, kundo, zdrhej! Počkej, tady ten chce zavolat policii, no tak na to zapomeň, bro. Smula. Tak. Hackovat mě nikdo nebude. Teďka bych měl asi odsud rychle vypadnout. Zabijte hráče, ale ten už dávno zmizel, ten kreten jeden, v autě zašítej. Tak, vypadne moc rychle. Tak, sice jsem ho odhalil, ale nakonec neškodnil, takže to je škoda. Tak, doufám, že už bude klid. Ale aspoň něco jsem získal. Jasný, 15 tisíc nových sledujících to jde. Tak. Co jsem to chtěl teďka zmáčknout? Jo, dobrý tap. Teď jsme vlastně dokončili v minulé epizodě ten Home Sweet Home. Tu hlavní operaci. Jo. A jo, jo, jo. To je toto. A potom vlastně jsme si dělali trošku srandu z ostatních lidí, kdy jsme prvně vlastně toho pedofila prozradili. Který pracoval, myslím, pro Bloom nebo pro někoho. Potom jsme vlastně trošku zvýšili rychlost tomu typkovi, co tam běhal té posilovně a potom následně vlastně jsme ještě tu sestřenici od Sitary trošku pranknuli, ty jsme jí... O, počkej, to jsem nechtěl. Kdy vlastně ona streamovala, tak jsme jí tam trošku zastrašili. No a potom vlastně ještě... Či ještě něco? Vím, že ještě... Jo, toho trola, jasně, jo, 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 toho počítačového trola, toho internetového trola jsme tam trochu tež vystrašili, kdy vlastně jsme trošku, o co to tady je, rychle odsud pryč, tady je trochu teplej, kdy jsme vlastně zavolali policii a udělali jsme si z něho trošku srandu. Tak, já myslím, že bychom se teda mohli pomalu vrhnout na to, jo, tak půjdeme asi tady toto, tak. Takže jak je to daleko, to není zase tak daleko, tak to bych mohl dát, nebudu línej šmejt a projedu se trochu po krásném San Francisku. Tak, jsem zvědavý, co teda pro nás mají, chlapci a děvčata z DedSecu, ty vole, ti to teda střihli. Musím říct, že opravdu ta hra má takový trošku pomalejší rozjezd, ale potom mi přijde, že ke konci hry to začíná být lepší a lepší, ty mise už jsou potom takové akčnější, živější
A je to potom ještě větší sranda, aspoň mi to teda přijde. I když někdy ta obtížnost stojí za to, ale dá se to zvládnout. Teda až na jednu misi, a tu jsem dělal asi na 30. pokus, ale nebudu prozrazovat kterou. Tak už jsme skoro tady. Já mám ještě nějaký balík peněz, který bych mohl sebrat, ale když tak necháme na potom, teďka jedeme do hackerského doupěte. Trošku si dáme pokec a chill. Ne, kecám, samozřejmě to se zase bude jednat o nějakou misi. Nějakou misi samozřejmě. Či já schovám zbraň. Ale kurva. No tak vypadni odtamať, dobrý, tak. A ani mě nenechá projít, kreten jeden. Nevychovaný, tak jo. Jsme tady. Jsem zvědavý, co pro nás mají nového. Moji přátelé. Přivítání, jak se patří. Počkej, tady je scout? Aha, to je venku. No, tak to až potom, když tak uděláme. Tak, jdeme za sitarou. Doufám, že nebude s tím žádný problém. Jako minule, když jsem přišel a chtěl jsem si vzít misi a ono nic. Shit. Hey man, what's going on? I was looking at our numbers, how many people downloaded our app, how much processing power we had available, and that's when I saw it. What? A chunk of our followers and bots came from inactive or dead invite accounts. Hey, wait, so someone used a social media site to boost our numbers? Who? And how many fucking accounts, man? I don't know who, but it came from inside invite. Someone with admin access, I'm sure of that. As for how many? Fuck Sorry. Me. Sorry, I didn't check. No, it's all my fault. I didn't check. Josh, no, I didn't check. You know, maybe someone inside invite is a fan. Yeah, or maybe we're getting set up to get fucked. We need to find out. Marcus, find your way inside. I should have just Josh, checked. Josh. It's not your fault, okay? Look, we all saw the numbers. You're the only one who caught it. You did good. You did good. Huh? Takže z toho měl trošku zastavu srdce. Málem, tak prověřte falešné účty invite. Teď se na to mrkneme. Zase to oddřeme jako vždycky. Tak, ukaž. Kde to máme? Tady. O, to je kousek. To je kousek, tak to jo, to se mi líbí. Víc takových misí. Kde nemusím dojíždět a tak dále. Prostě jenom přijdu pár metrů tady od našeho doupěte. A budu plnit mise, zabíjet lidi a tak dále. A tak dále, to by bylo fajn, to by byla skvělá práce. Ale ne, takhle mě hra vždycky pošle 50 000 km od našeho doupěte. A vůbec je to nesere, že nemám se tam jak dostat, že nemám řidičák, že? Že se musím vlet s hromadnou dopravou se smradlavými lidmi. Ne, nikoho to nesere. Tvůrce hry to očivně to, jestli pohladíme pejska, no ty jsi zlatý, ano, no putě, no malíčky, ale no tak, jenom jsem si pohladil psa, co tady piskuješ, není to tvůj pes, co se do toho sereš, tak, jdeme se teda podívat, co to máme tady, tak, nastoupím si do auta, seru na to, už mě to nebaví běžet, chtěl jsem se změnit, chtěl jsem mít sportovního ducha, ale moc mi to nešlo. Tak jsem sednul tady do auta a jedu. A jedu. Tak. Jo, já ti stejně nerozumím, holka. Sorry. Sending you the flagged accounts. Use the CEO's computer, Mary Catskill. She's on vacation. So our office should be empty. Ojoj. Se mi zdá, že se ženeme trošku víc do průseru. Tak počkat. Půjde to tunma? Tam dostat? Ježiš, prosím, že to není tohleto. Aha, ne, to je něco jiného. To je něco jiného. Nebo počkat, nebo je to ono?
teďka si nejsem právě moc jistý, tak. Je tu někde nějaká kamera? Jo, tady. Kamera? Jo, tam bych si potřeboval odemknout, jasné, tady to máme, šup, přístupový klíč, hotovka, teďka si ještě asi nejspíš označím ty stráže, jestli tady nějaké jsou, které jsem neviděl, či tam někdo je, tady je už určitě daleko víc, ale jsou tu jenom dvě kamery, což je na hovno právě, takže, čekej, tady je nějaký civilista, to asi nic, ale tam se mi zdá, jestli náhodou nejsou stráže, nahoře. Jo, tady je něco k ovládání, odemknout dveře připojené k uzavřené síti, takže to uvidíme. Tak, teď bych si měl, jo, teď se mi otevřely tyhle ty dveře. Tak, jsem zvědavý, jak to tady vypadá. A počkat. Prozradí oni mě? Asi jo. Nebo je to tady, aha, tady to není to. Tady se můžu normálně pohybovat, tady to není uzavřená místnost. Nebo hlídaná místnost spíše. Tak počkat, tady. Jo. Aha. Takže počkat, já si to musím otevřít prvně. Jo, ten panel je tam nahoře, takže se kouknu nahoru. Tak. Kudy, ale kudy? Tady myslím, že by měly být schody někde. Jo, tady jsou schody, super. Tak, si to otevřu, díky. Díky. Tak, to by mělo být ono. To by mělo být vončo. Tak, to máme otevřený. I unlocked the elevator, heading there now. Tak jdeme do výtahu a jsem zvědavý, co nás teda čeká. Jaké překvapení nás čeká. Heading up. I'm gonna get us some answers. Good luck, Marcus. We're with you. I'm in. Trying to figure out who boosted our numbers. Whoa. What happened? The flag clients just vanished. We lost the bots. What did you do? Nothing. This isn't me. Marcus. Is this a bad time? Sort of feels like a bad time. And she drinks it with ice. I don't really need to introduce myself, do I? I know who you are. That night at the beach, man, I knew you looked fucking familiar. Well, Venus must have been in retrograde or some bullshit, because I think it was fate that I was in the night that you hacked into our system. I had to meet you, and there you were, pissing on your sneakers. All brains and no aim. What's Bloom's CTO doing in the office of the CEO of Invite? And why'd you boost our numbers? This the part where you offer me a six-figure salary? No, fuck no. No. You could coat circles around most of my programmers. No, see, I can't pitch CTOS 2.0 as a state-of-the-art security system and then hire someone that's on the no-fly list. Whoa. I just came here to have a drink. But hey. You want to have a drink and a dance? I'm in. Oh, you think it's a fucking joke? Huh? Do it. Roll a fucking punch. You got everybody eating out your fucking hands thinking the system's bulletproof? You can't see the people you're stepping on. Guess what, Marcus? Guess what? The people want to be told who is good and who is bad. They don't care how it works, only that it does. But it doesn't fucking work. A few fucking civilian casualties is the cost you have to pay for the betterment of the world. You're fighting a war no one gives a shit about. Now they're just swimming upstream right into the grizzly's mouth. So why'd you prop up DedSec's numbers?
There's no one in Silicon Valley could throw a proper punch. That, and you're a great investment. You're so aggressive, so indignant. You frightened the rest of Silicon Valley right to my doorstep. You used us to sell CTOS 2.0 to them. It was the ultimate deterrent against hackers like you. And now, everyone needs my protection. So, here it is, Marcus. Your record is back on file. Your backdoor access is plugged. And those bots I gave you, they're gone. Oh, and there's a warrant out for your arrest. Hacking, corporate espionage, breaking and entering. It's okay. I was done with it anyway. Fuck. This is Squad. Here's be advised. Reports of a violent criminal near your location. Oh, yeah, yeah. Jsem říkal, že se řítíme do průseru. Tak to je pěkně prdeli. Oh, teďka nás tady solidně obklíčili. No, asi vít nahoru. To prdel. Ne, ty vole. Fuck! Marcus, they're surrounding the building. Get pissed later and get out now. I repeat, come out with your hands up. Alright, I'm gone. A do prdele. Ty vole, teďka nás museli mě obklíčit, takže na Markuse je vydaný zatýkač a tady ten Dušan vlastně používal a nafoukával naše... Vole, teď se potřebuji do prdel soustředit. Oh. Drž se ode mě dál, kámo. Ty vole. No, dobrý. Ty vole. Ty vole, já se netrefím. Já se netrefím, ale... Tak, dobrý. Oh. Já potřebuji se trochu oživit. Ale no tak, kámo, když jsem tě trefil do hlavy, vole. No, vidíš to. Tak. Ty vole. Potřeboval bych se někde schovat, někde se zašít, pořádně. A... Takže vlastně Dušan to používal celé všechno, to nafoukávání a ty naše followery. Aby vlastně... přesvědčil lidi, že vlastně potřebujou ten jeho systém a jeho ochranu. A ještě navíc na Marku se vydal zatykač. Ještě na Marku se vydal zatykač. A je znovu hledaná jako podezřelá osoba. Takže... No, ten nám teda solidně zase zavařil. Markus si na začátku vlastně hry smazal svůj profil, že jo? Si vlastně smazal svůj profil, udělal si čistý trestný rejstřík, no ale už to má zpátky. A ještě asi ve větším měřítku, vlastně má tam... Oh, doprdele. Mě to teďka obklíčili, se mi nelíbí vůbec. Oh, počkat. Ty vole, teďka nevím kudy. Tak, dobrý. Tak, pojď. Ne, kurva. Jesus Christ! Ne. Fuck.
suspect's location. Cipni! Tak, dobrý. Docela nerad bych tady teďka chcípnul. Tyvo, tady se ani není kde pořádně schovat. Či on je dole, že? Teďka tady zase naběhli další typci. Kurva. Ne. Pojď sem, bro, pojď sem. Tak. To jsou pitomci naivní. Vždycky mi tady přijdou. No, přejdi tam, dobrý. Tak, on jde nahoru. Pojď tady, dívej. Ta umělá inteligence tady opravdu stojí za hovno docela. Podívejte se, už tady zase jde. Ty vole. To se nám to trošku zvrhlo. Počkej. To se mi nelíbí. We will find. Jasně, je to čistý tady, bro. Se debil. Se ani dveře neumí otevřít. A to děláš u policie. Ne! Cipni, tak. No, super, ty vole. Kvůli kreténa, který si neumí otevřít dveře. Ty vole! Ne! Ty vole, hej, kurva! Oni mi dají pár zasahů a já skoro ležím. No, chcipni, tak, dobré. No, výborně, tak, hlavička. Chtěl bys se to najít nějaké lepší místo, abych se mohl schovat. Ty vole. Tady to není úplně zrovna nejlepší. Tam ven se mi zrovna dvakrát nechce, protože vím, že tam dostanu solidně přes hubu. Tam ještě je vrtulník, takže ty vole. Jo, dobrý. Zůstanu tady. Tak doufám, že jsem jim všechny vystřílal. A kurva. Ale ne, já už si myslím, že už to máme za sebou, tyhle titanečky. Ne. Počkej, já se schovám tady. Nikde? Běžte do prdele už. Ty vole. Ne. Wow. Jeez. Hey. No, běžte už pryč. Nazdar, s Bohem, hoši, nikdo tu není. Jeďte domů. No, pozor. Tak, dobrý. Mně se strašně líbí na té hře, že prostě jak se vám napíše, že jste zmizel, tak oni se automaticky všichni seberou a konec akce, chlapi, serem na to. Ten podezřelý už tady určitě není, ten už je kilometry daleko, určitě za tu dobu, za těch pár vteřin, za těch pár minut jsme to tady prohledávali, určitě zmizel na druhou stranu země koule. Takže to se mi docela líbí na tom. To takové strandovní trochu. Takové, jak to rychle prostě vzdají. No, serem na to prostě. Jo. Či tam je jeden týpek. Teďka bych to docela nerad dosral, když už... Doufám, že už tady nikdo není další. To je plno policejních aut. Ty vole, to se mi moc nelíbí, bych řekl pravdu. Či on je otočený zády, což znamená... Tak. Nice. Teď doufám, že mě tady nepřepadnou někde. Tak chtělo by to asi vypadnout nějakými zadními dveřmi, kde to není až tolik hlídané. Tak já to střihnu tady. Tyhle, tady je policejní auto, to se mi nezdá moc. Tak dobré, vypadá to, že jsme v klidu. Tečte, dobrý. Marcus, it's getting too hot out there for you. Come back, we'll figure this out together.
Tak jo, no. Tak tohle to se teda krutě nepovedlo. Dušan s náma docela solidně vydrbal. Tak půjdeme teda se podívat do toho hackerského doupěte, co? Co teda mají v plánu? Lidi z DeadSecu. Protože to vypadá, že jsme solidně v prdeli. Celý DeadSec. Hlavně teda Markus, protože že jo? Markus. Na Markuse je vydán zatykač. Jo, to je tady hned, aha. Sorry, you're breaking up. No, it's still... Yeah, bad. Tak to jsem teda zvědavej, co pro nás mají lidi. Lidi, to bude zajímavé. Fuck! Fucking! Fuck! It's not that bad. We look like a bunch of chumps. God! Fucking! Get it! Wrench, calm the fuck down. It's not helping. Yeah, you're right. It's not helping. Marcus, you got anything to say? Well, guys, I'll be honest with you, I genuinely don't have a plan. But I got an idea, and I don't know, just trust me on this one. Tak počkej, Marcus, ty máš nápad nebo nemáš do prdele? Oh, good for you, Wrench. I know things haven't been great lately. Yeah, they suck. But whatever shit we're in now, that's now. You helped us find our voice. We took on the Giants and had one motherfucker of a run. Never thanked you for any of it. Hey, why are you talking like it's over? Isn't it? I'm still in. I know you are, and we can convince the others that... You're not in? These are from our DeadSec channels. DeadSec is not worthy. DeadSec is a bunch of skiddies. You told us lies and bullshit. Hashtag DeadSuck. Yeah, so we got some shit stirrers. Who cares what they think? Who cares what they... Jesus, Marcus. Have you been paying attention? I care what they think. I've worked my ass off for years, trying to earn us respect long before you ever showed up. This is my brand. Now it's completely fucked. So unfuck it. I don't know if I can. Well, if it makes you feel any better, at least you're not a fugitive. Oh, damn. I wonder if there's a bounty on your head. Maybe I can salvage this. Oh, please, man. You couldn't catch me if you wanted to. Oh, you're talking to a track star, bitch. Just walk. Yeah. Yeah? I don't want to hurt anything. Yeah, me neither. No, já myslím, že si Taro, pokud je na něho vypsaná odměna, if I gotta drag their asses out to the middle of the desert to keep DeadSec together, I'm gonna do it. DeadSec's come too far to give up now. Jo, přesně tak. To jsou optimistické slova. Welcome to Skelter's third annual Jabberwock Hacking Challenge begins tak, soon at the Center Sculpture. Come show us what you've got. Jo, tu máme... O, co to je? O, to vypadá dobře. Ukáž, vyfotíme se. Už by nám mohl hodit, ty vole. Aha. Oh shit. Trošku nám to tady prořídlo. Každopádně foťák tu stále mám, takže si to můžu vyfotit. Tak. Tady máme něco, tak se jdeme podívat. Máme tu 4 body nějaké. Tak co tu máme? A tady máme Horatia. Tak pokecáme s Horatiem. Hey man, what you working on? Gonna get these people moving.
but they need a proper track list. This shit barely has a pulse. DJ Ratio. Just Ratio. Back when I used to do sets. Hey, maybe I'll go back to it. What else am I gonna do now? Man, dead sex's not over. We hit a pothole, that's all. We're gonna come back stronger. You're always so sure of yourself. I know, but I'm always right. Wait. Here we go. Ah, yeah, that's much better. Locked their DJ out of his tools, too. The savior of the party. Hey, once you're done giving these guys a hard time, meet me in the middle. Dead sex entering a competition. I'll be there. Okay, takže nějaká soutěž. Dobrá tedy, dobrá. Tak jdeme dál. Tady máme 50 metrů. To je Horacio. Tady chce dělat DJ. Chce mixovat zase sety. Oh, ty vole. O, oh, do prdele. A to doslova. O, oh, do prdele. This isn't a fair fight. Oh, it's so not fair. Little guy's gonna get the shit kicked out of him. But that's what makes it fun, right? You like to watch a little guy take his lumps. Yeah, I mean, so he can get back up on his feet again and overcome, right? You're trying to turn this into a metaphor for DedSec, aren't you? I mean, if you want to keep DedSec going, I'm right there with you. But if you're putting your metaphor money on that weirdo, no. He's going down and staying down. Yeah, it's a long shot. Hey, are you joining us for the competition? Yep, I'm down. A tak už máme i Vrenče, který tady sleduje zrovna nemoc férový zápas. Jen škoda, že nemůžu pustit k tomu tu hudbu. Tak se ukaž ty hajzle. Vrenč to docela teda prožívá. Tak, co máme tady? A já myslím, že tady budeme mít asi naši krásnou sitaru, no jasně. Jak jinak? Leaving your mark? Always. But not dead sex. Doesn't feel right, you know? Come on, don't bum me out here. I'm trying to have a good time. Me too. So we, as in DedSec we, are gonna enter that hacking challenge and we're gonna win. And the others are okay with this? They will be. I got a nice smile. Well, you do have a nice smile. See? No problem. We're gonna do this. Everything's gonna be okay. You've got it all figured out, huh? Nah, but I do know if I get you back in Sitara mode, you'll figure out most of it for me. Damn. You are dangerous. Meet us by the ugly sculpture when you're ready. All right, see you there. Oh, Markusi, že se nestíš, vole. Tady otravovat, tady chilluje sitara a ty tady obtěžuješ ty uchyle jeden nusnej. Tak a tady máme... tady máme našeho Joshe, tak co nám poví Josh? Josh, who's your friend? Oh, this is Susan. She's a second grade teacher from Milwaukee. She's 32 and she drives a cherry red. Cool. Hey. We're gonna meet by the big sculpture for a group shot before the challenge. Whenever you're ready. Didn't mean to, step on your game here. Game? We're not playing a game. I was just explaining to Susan how if your low-speed mixture adjustment is too rich, your engine's going to buckle under all the excess fuel. That's a four-cycle idle, and that can be a no-no. Yep, sure can. Okay, well, I'll see you out there. Yo. Joshi, já myslím, že zrovna tuhle tu kočku toho zrovna dvakrát nezajímá. No jo, no. To jsou ty nerdovské keci. No, myslím si, Joshi, že dneska asi nezaboduješ. Sorry, kámo. All right, people, gather up. We need a group shot. Hey, try to look pretty for the camera, huh? Always. Okay, looks like the challenge is starting. Hey, Josh, get on the numbers and feed it answers. Wrench, you got the Jabberwock. Get it wired up and ready. Ratio, I need you to run interference on our rivals. Slow them down. Sitara and I are gonna hack this thing. Let's get it. Dead set. Let's go, guys. Tago? Drone's up there, if you need a better view. Almost there. I'm inside. Aye. Okay, what is this? Nice! Throwing up the horns and punctuating them. We should focus. There seems to be a timer. Think you can hack it? Of course. Počkej, co? Proč mi to... Stop fucking moving! Ty vole, co to je za ten čas? Don't mess with Sitara.
Tak, počkat, počkat. Ty vole, proč se to otáčí samo, kurva? Hej, ty vole, co to je? Thanks. Tak. Počkat, počkat. Co dál, jo, Dani? Tady. O, ale počkat, to se mi moc ne to. Tady se mi to... A! Tak. Nice. Počkat, čeká. Asi tady toto. Počkat tady. Máme tady něco jasně tady. To se nám otevřelo, super. Almost there, Marcus. Come on. Ty vole. Takže takhle. Tak počkat takto. Ne. Ty vole. To taky nic. Ty vole, tak jak to mám udělat asi, tak mi řekněte. Já co tady? Ne. Taky nic. O, co to je? Počkat. Ty vole, mi se to celé... A kurva, mi se to celé vyresetovalo. To ještě jednou, no teda. Do prdele. Já už si nepamatuju, jak se toto, jak se to dělalo. A je toto. A počka. Tak, dobrý. Tak, teďka. Hej, uhni mi, kámo. Uhni mi, tak. Dobrý. Teďka tady. Ještě jednou, tak, to jsme si odemkli. Dobrý. Já vlastně musím dávat, hlavně musím kontrolovat, jestli tady se mi to nevyresetuje. Potřebuji nějak propojit tady toto. Takže tady. Tady. Čekat. Tak. Dobrý. Tak, jak dál, jak dál. Čekat. Ne. Ty vole, co teď, co teď? Takhle, že by? Já musím si hlídat. Musím nějak hlavně získat ten přístup tady, že? Fuh, ty vole. Tak, máme. Aha, ještě tady, ale musím. Ještě tady. Čekej, tu to jde s tím pohybat, jo, jde. Tak počkat, aha. Jo, já potřebuju. Že tady si to zase zruším, že? No, jasně, no. Ty vole, to je nějaké si moc složité, ne? Tu. Jak teď, jak teďka dál, jak teďka dál? Ale nějaké nápady? Jenom, že tady to potřebuji. Tak, tu jednu stranu už mám propojenou, ale teďka jak tu druhou. Takhle, takhle. A,
Aha, ty jsi mi to ale zrušilo tady zase pro jistotu. Aha, počkat. Že by. Takhle. Takhle. Aha, teďka ale zase tady se mi to pro jistotu. No do prdele. Ty vole, tak jak teď, ale kurva, jak to mám udělat? No, když tady to zruším, tak se mi to tam přepne. No, jasné. Teďka mám cestu tady, ale nemám jak tudy. No, jsem z toho docela zmatený, abych řekl pravdu. Počkat, mám to nebo ne? Ne, nemám. Nemám ani hovno. Takže počkat. Teď se mi to vypne tu. No. Říkám, já to mám tady dobře, ale tady mi to nějak. Vždycky se mi ta jedna strana přepne. No. A už zase. Ty vole. Jsem kreten. Takhle. Tak a už to mám. Super. How do you know? Because it has to catch on fire. It cannot catch on fire. Told ya. That is dope as fuck. The Jabberwock with eyes of flame. Who are you? I'm Josh. I'm Horatio. How's it going? What's good? I'm Marcus. Who are you? I'm Ray. I should have put more juice in. You kids want to feed your heads? Do you ounces of sacrosanct mindfuck? Aye, aye, aye. People, I am going offline now. See you on the other side. Oh, Horatio, you good, man? The word good has lost all meaning, my friend. Okay, you good? Did I forget to mention that these boomers had a little acid bath? Josh? It's okay, they're using hallucinogens in clinical trials for Aspies. Aspies. Josh is feeling it. Okay, let's go find something for you to stare at. Huh? Okay. You're not Ray. You're Ray Raymond Kenny Ray. I still got your old hacker zines, man. I remember reading War Driver and gearing up my 10-speed backpack with an antenna. Shit, I even used your old root kit, man. Fuck stick? Yeah, hell yeah. Well, I assumed you were all just skitty pests. Correct me if I'm wrong, but your crew seems to have a lot of unfocused noise. You the leader? The fine world. No, man, it doesn't work like that. DedSec's got a rule. No personal armies. No leaders. Yeah. Well, FYI, I saw you leading out there. Man, this is everything we're fighting against. The system back home is completely fucked. And any kid out there on the sand is gonna say the exact same fucking thing. Easy words, bro. Easy words. All right. A few years ago, this broken-ass system marked me as a criminal risk. Linked me to some shit I didn't even do because it was probable. And now, with CTOS, it's everywhere. I mean, I can see it down to the subliminal shit. You just multiply. Yeah, we have a tendency to do that. What you call subliminal is a bellwether, Marcus. You got a sharp eye, kid. But subliminal is passive. Bellwether program is control. It's like a Orwell Huxley double punch. Profiling.
Media manipulation, corporate collusion, consumerism, all driven by predictive algorithms. And now, it's setting up shop in the heart of the Silicon Valley. And somebody at Bloom's using CTOS to feed it data. You're recruiting. I can help you kids up your game. Yeah. Help me slay the real Jabberwock. Walk with me, Marcus. What the fuck? Shit. Marcus, wake the fuck up. Let's go. Man. I just spent the night in a pup tent next to a lady who was very nude and very tattooed. Oh, good for you, girl. No, you don't get it, man. She was the Sons of Ragnarok bride. We gotta go, man. We gotta fucking vamoose now. Come on. Fucking Sons are coming. Tak tohle byla docela hard party. Drogy jsou špatné, ano, ano. Wow. Yeah. So you said you guys fucked up. How bad is it? Yeah, we all at risk now because my name's got a red flag on it. Yeah, people are gonna start making the connections. Yeah, where the fuck is everyone? Is that all? It's enough. We talking about Bloom here. Hey, and you're talking to Bloom's public enemy number one, son? Yeah, I've been dodging those bastards for years. If you want, I could scrub you from the system. If you give me a couple of hours. Just like that? Well, I might have to sacrifice a goat as part of my arcane ritual, but yeah, just like that. There you are. We've been looking for you all morning. Turns out Swelter Skelter doesn't have a lost and found. Nah, it's more of a finder's keeper's policy out there in the desert. What in the hell is he doing here? Yeah, Marcus, why did you invite this stranger into our house? Look, it just happened, all right? We were running from these bikers, right? And look, you know what? It doesn't even matter. He's cool. Oh, he's cool. Well, that's good. Because we usually discuss these things as a group. I know. It's my bad. But you met Ray already, right? I want to introduce you to Raymond Kenny. That's Raymond Kenny? I thought you'd be cleaner. Yeah, I get that a lot. Can I have a hug? Yeah, I have a 2-second room. I get this a lot, too. Can we keep him like a hacker in residence? Yeah, we could use his help. He can stay here, right? He should stay here. Okay, fine. But if he fucks with any of us, I'm gonna pop his nuts like ripe grapes. Message received. Nice hat. Nice mask. Okay, we're good. You want a beer? Yeah. I would love a beer. Or two. Oh, thank you. Grab the man some hardware, too. He's gonna teach us some magic. Tak Deadset získal nového člena, jak to tak vidím. Uvidíme, jestli nám pomůže se z těchto těch sraček vyhrabat, tak podíváme se, co tady máme dál. V kvadrokopteru si lze pořídit 3 tiskárně. Počkej, ještě nemám? Já jsem myslel, že už mám. Aha, fakt nemám, ty vole. O, 200 000 nových sledujících. Ty vole, to teďka naskočilo teda na to, že jsme ve srajdách. A mám 8 nových výzkumných bodů, super, takže bychom mohli něco vylepšit. Mně se tady něco líbilo. Jo, já si potřebuji úplně tu kvadrokopteru, že? Tak zajdeme do 3D tiskárny teda. Uvidím, jestli měl už bych mít. Já si myslím, že už bych na to měl mít prachy. Tak počkat, co jsem nechtěl. Hey kid, ready to change the world? I got some for you. O, nějaká nová mise. Dobrá tedy. Tak, kvadrokoptéra.
Máme na to vůbec prachy? Vypadá to, že jo. Sweet, tak 67 tisíc dolarů šlo do sraček. Ty vole, co abych si za to pořídil věci. 67 tisíc dolarů. Za takovouhle blbost. Tak, schovej to do kapsy, Markusy. Jistě tam se to vejde, no jasné, tak. Tak, a je to. Máme kvadrokoptéru, takže potom ji vyzkoušíme. Ale to až asi další epizodce, dámy a pánové. Tady máme nějakou misi. Tak, tady máme, co to je? Botníková zahrada. Hey, one of our newbie followers reported something strange. Anybody heard about a bunch of funky rat masks hanging around outside the MoMA? Bunch of self-described art anarchists calling themselves the Ordinate Academy. Rodentia Academy. It's an anagram. Good catch. What's their platform? Total transparency, no privacy for anybody. Then why the masks? These rat masks, what do they look like? Stylish. Low poly. Fuck. That's default. Default? The musician? Default, the ex-DedSec hacker. Default, the psychopath asshole who tried to gas me in his fucked up spook show house. Okay, I'm definitely gonna check these guys out then. Gives me a chance to meet one of the new followers too. A, to je nějaký další vedlejšák, asi nejspíš. Nějaká krysí, nějaké krysí masky, Akademie Rodenta. To je to. Příznicem DedSecu. Aha, tak co tu máme ještě dál? Lak, jasně. Zvadla nudle, to je hlavní. Ukradené signály tady ještě máme. Vysetkejte se s Rayem. A ukradené signály, jo, to máme tohleto. A ještě tady Akademie Rodentia, Lak. A tady toto jsou už normálně ty online mise. Takže to. Tak jo, dámy a pánové. Já myslím, že bychom to mohli ukončit dneska. A v příští epizodě se vehneme dál. Dneska jsme měli teda spíš hlavní dějovou linku. DedSec se dostal do sraček, teda do pořádných. Markus je teda znovu, je na něho vydan zatykač. Je znovu v rejstříku jako podezřelý z hackingu a z, já nevím z čeho ještě to tam bylo. Takže opravdu má teďka policii za zádama a docela je ve velkém pruseru. A navíc DedSec samozřejmě trošku v útlumu, kdy vlastně odcházeli hodně nejspíš sledujících a takže musíme vrátit slávu DedSecu zpátky, takže na to se budeme prostě vrhat v příštích epizodách. Tak jo, dámy a pánové, vám děkuju. Děkuju vám za shlédnutí, za případné lajky a komentáře. A budu se na vás těšit u dalších epizod z Watch Dogs 2. Tak jo, mějte se fajn a zatím čau. Naschledanou krokodýle, až později kajmane.